Tak je 28. července a my vyrážíme do Polska. Tak udělali jsme předletovou prohlídku. David ještě kontroluje, jestli máme dostatek paliva. A za chvilku vyrážíme. Zdravíme z lodě. No, jsme najedený, umytý a teď hledáme atrakce. Takhle vypadá loď. Moc pěkná loď. Tak, právě jsme v lodi na letišti a budeme odlítat směr sever, což je tamhle. Nevím, jestli to je úplně vidět, ale je tam okno, kterým bychom mohli dobře proletit, protože jsme tu v lodi museli zůstat o den déle, kvůli počasí. Tak jsme zaparkovali letadlo a než půjdeme na hotel, tak jsme koupili letadlo tady pomocí kotev, které jsme přitloukli k zemi kladivem. Od těch kotev vedou žlutá lana, která vedou tady pod oko a to drží letadlo, pokud by přišel nějaký poryv větru. Ještě podkládáme zarážky a pak můžeme jít. No, jsme v Kaunasu, přistáli jsme na nádherném letišti, takový menší, ne úplně to velký letiště tady. Pro ty méně zeměpisů znalý, to je Litva. Ale jinak jako krásné město, ne moc lidí, hrozně hezký hospůdky. Teď jsme zrovna v části asi starého města. Tak jsme na letišti v Kaunasu a asi za hodinu poletíme do Varšavy. Jdeme do centra, kde máme ubytování. Zase se těšíme nejvíc na jídlo, protože jsme zase hladoví. Jsme v muzeu miniatur tady ve Varšavě. Fajnový je to, že si tady člověk prohlídne všechny víceméně kulturní památky nebo jako stavby na asi 10 metrech čtverečných, ale zkusíme nějaký ty památky najít ještě naživo.